Odspal balon na Kuliče. Milian sklepnul balon Garciovi a ten nastartoval Prisu. Priso není v offsideu a dispodobné situace jako na začátku prvního poločasu. Priso bohužel dává gól na konci prvního poločasu. A i když je před námi ještě druhých 45 minut, tak můžeme říci, že situace Mladé Boleslavi je, dá se říci, hotová. Hotová. Před chvilkou, jak poprvé Priso nedal, tak jsme říkali, pořekadlo nedáš, dostaneš, že by mohlo platit. A v této situaci to bylo přesně naopak. Honza Štohanzl výborně se dostal do 16, nezakončil. Poprvé volil Priso ránu na zadní tyč, teď viděl místečko na přední tyči. Zvedl hlavu, počkal si a placíro kolem golmana. Priso ještě dostal žlutou kartu za nepřiměřený způsob slavení. Je jasné, že Mladá Boleslav musí v tuto chvíli střelit 5 branek, aby postupovala. Kramosta se prodral k balonu a patičkou vtipně vyzval Hřezníčka k dalšímu postupu. Hřezníček padá v 16, je to penalta. Velice dobře Kramosta a Hřezníček. A okamžitě se Jakub Hřezníček vzal balon, Zahustalovi řekl, hoď mi ho, budu kopat já. Má kuráž faulovaný hráč a bez váhání si balon vezme. Ještě se na to jednou podíváme. Rychlá klička. Deklér mu tam breknul o nohy a Řezníček spadnul, takže penalta se pískat rozhodně dala. Jasná penalta. Oproti té, co byla Larnace, tak tady to byla jasná. 51. minuta, Jakub Řezníček má příležitost dát utkání další náboj a penaltu proměňuje. Srovnáno 1-1. A snad tedy Mladá Boleslav ještě více zintenzivní své ofenzivní choutky. Druhý gól Mladé Boleslavy v sezóně, po druhé z penalty, tak snad se dneska dočkáme také gólu ze hry. Určitě, doufám, že ještě nějaký gól přijde. A ten má ještě celou akci šanci dokončit. Táborský, opělá, Kysela. Zblokovaná střela a teď už gól platí, dívám se na asistenta, ten také souhlasí, takže teď už je to tedy 2-1. Výborná akce a hlavně opět výborná podpora od Jana Kysely, který tam byl tak říkajíc navíc a Jan Štohanzl dopíchnul balon do sítě. Po několikáté Jan Kysela ve vápně soupeře. Tady Lukáš Opěla svede souboj. Jan Kysela vlastně se snaží to zakončit. Trošku štěstíčka, až to Hanzel to doklepne. Ale je to dobře, že velmi. Gomez Garcia bohužel byl faulován a z toho penalta i na druhé straně. To je škoda. Nebyl to Gomez Garcia, byl to Priso. Janíček tam nechal nohu, přišlápnul Prisovi jeho kopačku. Jonko Priso hraje výborný zápas. Je vidět, je cítit, neustále provětrává hlavně levou stranu obrany. A vlastně dal góla, teďka udělal penaltu. Milian, nejlepší střelec kyperské ligy loňského ročníku, může vyrovnat a to také učinil. Miroslav Miller, podobně jako v prvním zápase, tak i tentokrát vystihnul směr celkem často. Miller ten směr vystihne, ale i tentokrát mu chyběl kousek, aby penaltu chytil. Takže srovnáno 2-2. Ale Milian to kopnul výborně za tyč. Těžko se tam dosáhne. Velice dobře zahraná penalta po zemi. Balon ještě chytne sklouza za tyč.